Takže ahoj, já jsem Nikče a se mnou je tady další video 5 faktů o mně. První fakt o mně je, že jsem strašně tvrdohlava. Třeba přijdu ze školy, můj bratr mě naštve a urazím se prostě. Tak to je asi každý den. Druhý fakt o mně je, že můj nejoblíbenější youtuber a youtuberka jsou Kokos a Falenka. Je sleduji nejvíc a prostě jsou moji nejoblíbenější youtubeři. Třetí fakt o mně je, že když přijdu do školy, přijdu do školy. Když dostanu špatnou známku, tak prostě je celý den v háji. A když dostanu dobrou známku, celý den je jasný prostě. Čtvrtý fakt o mně je, že vždycky každé ráno si vybírám asi tak půl hodinu oblečení. Pátý fakt o mně je, že prostě nesnáším otravné řetězce na Facebooku. Ano, mám Facebook, i když nejsem ještě v takovém věku, jak by se měla být, ale prostě mám Facebook a nesnáším otravné lidi, prostě co posílají takové ty řetězce a tak. Pro toto video je to asi všechno a zatím, když se vám bude líbit, tak dejte like, odběr a komentář. Když se vám bude hodně líbit, tak ho můžete i sdílet, ale jak chcete. A teďka už je úplně všechno asi pro toto video a zatím čauky.